Dobrý, takže já jsem Štemby a tohle je Sedlo. z kanálu Primers a dnes vlastně natáčíme naše úplně první video a je to z Minecraftu z miniher. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit, no a užijte si ho. Takže první hra, která nás dneska čeká, je Microbattle. Jsou tu 4 týmy, které vlastně proti sebe budou bojovat v takových malých království. Je to jednoduchý. Helštemby, pojď do červených. Král zámku, nebo? Do jakých? Pojď žlutý. Žlutý jsme vyhráli minule. Jo, to je fakt. Tak jsme žlutý spolu? Počkej. Jo, to je zase tady to je super hra, to jsme minule vyhráli. Ty jsi zelený. Jo. Jsme proti sobě. Proč jsem zelený? Vím, proč ti to nepřihlásilo. Proč jsem zelený? Já jsem žlutý, chci tě zabít. Hej, já tě jdu zabít. Ty mě jdeš zabít? Jdu na tebe hned teď. Já tě zabiju jako prvního, ty čuráku. To? Ne, my jsme kámoši. Jo. Já byl dobrý. Já zabiju tvý kamarády tady. Tady si sedlo, čure. Sedlo přišel. Já hořím. Hoříš? Zemře? Sedlo zemře? Ale jeden tady vám nehraje. Oj. Jau. To bylo hnusný. Ne, já hořím. Čau. Já hořím. Ne, já taky hořím. Jsem mrtvej. To bylo pěkně hnusný, to ti oplatím. Viděl jsi tak, jak jenom šas. Ne, ale já prostě suverénně, jo, to přeskočím. Tak ne. Takže další hru, kterou si dneska zahrajeme, je Bomblo Bros. To už jsme ještě bym taky hráli, že jo? Určitě. To je takový to, jak tam máš to TNTčko a musíš vlastně zabít Jo, to jak se mi to totálně sekalo, jo, tak to jsme hráli. Jo. Ty krása, dobrá mapa. Takže smysl je v tom, že všichni dostaneme TNTčko a budeme muset vymlátit ty lidi na druhé straně. Že se mnou už ten by? Já jsem... Modrej. Já jsem modrej. Jsme spolu. Fuj, no tu si až prdel ten tečko hned u hlavy, mám jedno srdíčko. Já taky mám 2,5, ty. Taky jsme běželi konce. Jaký jsi ty? Modrej. Modrej? No, asi. No, tak už jsem mrtvej. Jo. Jo. To jsou jako lodě? Já taky tak jsem mrtvej. Já taky jsem mrtvej. Takže další hru, kterou se dneska zahrajeme, je Gladiator, s tou už jsme ještě bym taky náhodou hráli. Bohužel. Moc mu to nevyšlo. Ale ne. teď to bylo lepší, veď? Potkáme se spolu. Jo, minule jsme museli všichni v prvním kole, tak teď budeme ve finále spolu, chápete? Prostě je to o tom, že se potkáváte s ostatníma hráčema jeden proti jednomu a postupujete do dalších kol. Prostě gladiátoři. Tak jo, hodně štěstí, Štemby. Díky moc. Ty ať prohraješ. Proti komu si? Já jsem proti nějakému Blazíkovi. Jsem proti nějakému kokotovi. Tři, dva. Ty máš pomalý. Jo, trefil jsem ho. Netrefil jsem ho. Já ho taky trefil, kluka. Ne? Netrefil mě. Mydlim ho, kámo. Jo. Jo. Kámo, jsi dál nebo ne? Ne. Umřel? Ty jo. A ty na začátku jsem ho sejmul všema šípama. A já jsem v druhém Štemby. Fakt? Jo. Tady je blbý, že já to neuvidím. Uvidíš, můžeš koukat. Jo? Můžeš si překávat mezi hráči. Jo, čtvrtfinále. 3, 2, 1, fight. Fakt o mě neví. Neví. Já nevím. Ježiš, se ho zeptej, víš o mě? Hej, kde? Já vím, taky nevím. Já žádný tady nikoho nevidím, jak fightujou. Jo, vidím. Vidíš mě? Ne. Už ani neuvidíš, já jsem totiž mrtvej. Jo? Ježiš. Co to? Tady je tvůj úkol, že se budou uprostřed spawnovat ovce. A ty budeš muset si je brát na záda a odnesi je k nám do chlívku a kdo bude mít na konci nejvíc ovcí, tak vyhrál. Já jsem červený. Jako fakt? Vy jste jenom 2 a my jsme 3. Jdu vás zabít. Takže ve prostřed, úplně takovém tom, jak tam něco bouchlo, tak tam se spawnují vždycky ovce. A ty musíš vzít. Ano. Odnes ji k nám, nebo jakoby k sobě. No, můžeš k nám, jakoby. Já ti tam nebudu nosit. Hezky, pojď. Ne, čuráku, nebudeš chodit po něm, to je můj kámoš, ty vole. Sice jenom na chvíli, ale je to můj kámoš. Jo, Štemby, já jdu na tebe.
Nejdeš. už tě vidím. Fuj. Nejdeš. Ten Fuj. by? Jdu po mně. Jdu po mně. Fuj. Ne. Jdu vám ukrást ovce, Štemby. To jak udělal Ježiši? Štemby, Je do ní ukradl jsem sekám vám půl ovce. hodiny a on je úplně v chillu, jako Štemby? chillu, jako dáme si dál Štemby? vída, nebo já nevím, ty vole. Kradu vám ovci, právě s ním běžím. Jo, já tě nevidím. Jo, vidím. To je moje Zastav. ovce. Ne, moje ovce. Štemby, to je moje ovce. Ne, moje ovce. To je moje ovce. Ty jeden. Vy jste dva čuráci. Pomoc, sedlo mě honí. Bum, Ty jsi. feťák. Jo. Ne, to si ty. Hele, ale jenom Už na nejde. tebe čekám, ahoj Štemby. Vedle. Ty čurák. Ne, fuj. Je to fuj, sedlo, to se nedělá. Kdo tě takhle, jo, takže tvoje maminka tě učila, že vždy, koho uvidíš na první pohled, tak ho zbij prostě mečem, nebo? Přesně. Ty jsi byl ten první. Ahoj Štemby, za tebou. Ne, nejsi. Jo, jsem. Ne, nejsi. Jo, jsem, otoč se. Nejsi. Ahoj Fuj. Štemby. Ne, Kam fuj. utíkáš? Hej, my jsme zelení a my Ne, vedeme to jak jsou pěk, ty vole. Já jsem říkal, jsme za tebou. Ne, nejsi. Teď už jo. Furt si za mnou? Jo. Jo, what the fuck je, ty vole. Je, my se Jo, dva. zabij ho. Jo. Zabij ho. Nestřílej. Ty vole. Pojď, Jo. ty kráva, vás zabilo oba dva. Jo, Štembo, ale čau. No. Ty vogo, už se oba dva, dobře utíkám. Sedlo. Help me, jsi za mnou? Otoč se. Jo, jste tam oba. A teď zase převaha. Ježiš, oni jsou dva. Fuj. Jdi po něm. Nejsem už za tebou, už nemusíš běhat. Já radši jo. Víš, že my máme nosit ovce, ale jdeme jenom po sobě? Jo. Dost dobrý. Víš, že modrý jak je proti tobě? Jo, Už když tam- já ho mlátím. A víš, Ježiš. že jsem tě zase zabil? Jo. Ty vogo, já jsem mrtvej. Takže další hra, kterou si společně s Štembem dáme, je Evolution. Select kit, ty vole. Evolution je asi jedna z těch lepších tady. Víš, že jo? Nevíš, o čem je, co? Já vůbec netuším, určitě jo. Prostě budeš určitý zvíře nebo mob a budeš muset zabít ostatní moby. Začátku si myslím Iron Golem a za každý zabití se můžeš vyevolovat na dalšího. Co? To pochopíš. Takže jako si Iron Golem a vidíš Mhm. ostatní Iron Golemy No, a musíš je zabít. jdu A je když ho zabít. zabiješ, tak když budeš držet shift, tak se budeš přeměňovat na další zvířátko. A kdo bude první, to poslední zvířátko, tak vyhrál. A pravým máš určitý kombo, za Iron Golema úplně jak vyskočíš a něco děláš, nevím co, nechápu. A já jsem mrtvý. Proč mám hacky? Hacky. Proč mám lagy? Jo, protože mi Tady. se načítá svět, ty vole, no to je super. Ty, mě to nejde, už si další zvíře, nebo ne? Nejsem ještě. Další je Blaze. Taky. Jo, už můžu. Dělej, evolvuj se, prosím. Ne. Jo! Uf, jsem Blaze, kámo, jsem Blaze. Jsem furt zasrnej golem, ty vole. Jsem Blaze a jdu si tě najít. Nejdeš, fuj. Ty jsi golem teda, jo? Tady je nějaký Jo. golem. Tady nějaký golem a tady si ty sakra. Jo, počkej, jak udělám evolve? Levým shiftem. Drž ho. Levým shiftem? Drž To levý nejde. shift. Ale jestli od té doby si umřel, tak už nemůžeš. To píči. Tady jdu po nějakom jenom Blazeovi. Ty on už je... Jo, můžu se vyvinout. Prosím, fast. Buď rychlý. Fast Jo, and kámo, Furious, jsem tam, jako jsem... Pavouček. Pavouk. Jsem pavouček, No. jsem pavouček. Jsi furt golem? Jo, Chci tě najít. nejdeš. Prosím, rychle, jo, jsem další, jsem čtyřka, jsem slim. Seš. Jo, já jsem druhý, já to vyhraju. Pak je Já ještě nevyhraju. něco a pak je slepice, a když zabiješ za slepici, jak jsi vyhrál, nebo nějak tak myslím. Zabij za slepici, to čili. To nejde. Ty vole, mě to nebaví. Vudu. No, to je. Nemusíš.
Tudu. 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 Ne, tak nic. Natáčel bys o tom videjka? Natáčel bych videjka. Zhulenej. O tomhle. Jo. Štrbej. Můj život už nemá žádný smysl. Ne? Tak si dej beat a bude to lepší. Je. Tam spadnu. Ale tě něco Kde ukážu, seš? Štrbej, koukej, jsem za tebou, jo? Otoč se, tady, pojď za mnou. Pojď sem. Je. Sedlo? No. Ty vole, já tě zrovna chtěl sejmout, ty vole. Jo. Jo, byl jsem za tebou. Sedlo? Otoč se. Ale tě zachránil ještě, koukej. Štrbej. Ahoj. Ty kráso, má už. Sedla. 2 mají 19. Asi myslím, že je po nás. Že jsme v ripu. No. Rip? Já mám 11. Rip and peace? Nebo peace a love? To mám radši. Peace and weed. Peace and we. I smoke weed every day. Jo, poslední hru. A bude to Dragon Escape, to jsme ještě nehráli. Štemby. Máš Ano. jednoduchý úkol. O čem? Čože? Parkour. Bude tě honit dráček a ty musíš utíkat dál a dál. Utíkat. Kam mám utéct? Tady Kam dopředu utíkat? na tu lavinku. Na tu střídačku. Jako střídačku, ty vole. Já už to vidím. Ne, já jsem se rozsekal hned na tom prvním. Jo, já taky. Ty vole, já jsem kretén. Ježiši. Ty jsi mrtvej? Jo. Ne, já už taky, brzo. Co to bylo rychlý. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud se vám líbilo, tak budeme rádi za každý like, odběr, sdílení i nějaký komentář. No a uvidíme se někdy příště. Takže ahoj. Ahoj.